Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tentokrát začínáme v Praze. Outro už je natočený, ale dávno. To jsem zase psal na Facebooku. Teď jsem tady dlouho seděl a čekal, jestli zařve zase ten pták, abych dokázal, že i v Praze jsou ptáci. Ale tak to je jasný. Dneska je to video zase takový politicko-recyklační. O Skripalovi a tak. Co jsem se prostě ručil v respektu, no ale ne. Přidám k tomu něco osobního a zmíní mi Marka Chlípka. Ale to až po cestě. Tak jdem na to. ...bezpečnosti. Z Finska Štěpán Sedláček, Radiožurnál. Cestu po dálnici D5. Tak to bylo k tématu, zrovna, že jsme se přidali nějakému centru boje proti hybridním hrozbám ve Finsku. Pro boj proti dezinformacím. Takže to se váží trošku k tomhle videu, to je fajn. Protože je to teda o Skripalovi a já, abych jenom necitoval to, co se píše v respektu, jo, tak to uvedu prostě nějakým způsobem a budu to určitě komentovat. Ještě upozorním, že plánuju natočit i video pro Marka Chlípka, který si vyžádal, tak jenom pokud tady jsou teď noví odběratelé od něj, tak se můžete dočkat, ale protože chci tomu věnovat náležitou kvalitu, co si zaslouží Marek, tak to natočím nejspíš zítra. Ne z auta, tak. Ale to je jedno. Tohle video, pokud jste ne pro západní, ale spíš jakoby ty alternativní a ne pro ruský, no, prostě tak vadí vám ta západní mainstreamová propaganda, tak tohle video pro vás je tak jako napůl, jo, bude pro vás poučný, jak ta západní propaganda je kvalitní, ale nebudete asi tomu věřit a budete to nějak vyvracet, což by bylo super, kdybyste to udělali v komentářích, jo. Protože ten úvod, co k tomu chci říct, je ten, že jo, žena mi říkala, ať se koukám do kamery, tak to tak bude. To jsem chtěl říct je to, že jak jsou ty boje mezi těma propagandama, tak prostě já furt stejně věřím tomu, že z toho východu ta propaganda jde horem dolem a z toho západu jako spíš minimálně, jo, nebo má jinou formu, takovou jakoby přijatelnější, dá se říct. Jo. Protože co je na tom zajímavý, tak ta technika, teda ta od Putina ruská je taková, že se dělá taková ta technika, že se vypouštějí různé varianty těch možností, aby se udělal úplně informační šum a nedalo se ničemu věřit. A tím spíš by se dalo věřit různým alternativním výkladům. Jedu za autoškolou, abych mohl točit. Jo, že jsou tyhle ty varianty. A to se fakt daří, jo, že prostě jednou to bylo, jednou, že jo, Británie, pak Česko a teďka různý ty důvody, proč prostě se to stalo, asi, nevím. Jak já jsem pochytil tak 3-4 varianty, které postupně se takhle rodily. Nebo to bylo to samé s těma bílýma přilbama v Sýrii, jak postupně nejdřív to zincenovali bílý přilby, pak to zincenoval západ, pak se našly tyhle ty informace, pak jiné informace a prostě chaos. Jo. Ale žádná z těch variant nejde do hloubky. Jo. Prostě to skončí na tímhle informačním šumu, protože to stačí, protože většina lidí to vnímá strašně povrchně, udělá si rychlý názory a nazdá. No ale ten západní výklad, třeba co se týče teďka Skripala, o kterém si řekneme, tak ten jde prostě čím dál víc do detailu, jo. Uchytí se jedna verze, teďka to je ten jed na klice a že za to může Rusko a tak. A ta se rozpracovává jakoby do hloubky, jo. A tím je pro mě mnohem víc důvěryhodnější. Protože prostě, když to třeba vyžaduje, že by stejnou informaci museli potvrdit třeba tajné služby z různých zemí, jo. Nebo že to prostě propojuje víc jakoby organizačně oddělených jako jednotek, tak tím spíš to je nejspíš z velké části, nebo úplně pravdivý, protože prostě takovouhle jakoby blamáž zorganizovat, to prostě se nedá udělat neprůstřelný, jo. A prostě nebude to důvěryhodný, selže to prostě na okamové břitvě a tak. Takže pojďme se podívat na ten detailní pohled na Skripala a tak, jo. Co teďka aktuálně píše Respekt. A oni o tom psali už minulým číslem, myslím, kde to trošku rozpracovali ty okolnosti toho útoku a ty oficiální verze. Tu oficiální verzi, pardon, když je jedna, jo. A teď to zase vypracovali dál s tím, že když to zveřejnili ten článek, tak dostali do ruky další fakta, takže samozřejmě z nezávislých dvou zdrojů a tak, jak to chodí mezi správnýma novinářima. A tak nějak to doplnili. A to jsou zajímavé věci, jo. Protože prostě ta jedna z těch linek, prostě proč to nemohl udělat Putin na Rusku, k čemu by mu to bylo, je, že prostě proč by to dělal? Že nějaký tady zapomenutý prostě špion, který dostal ještě jako milost, že ho mohli zabít teda dřív. Tak prostě k čemu by jim to bylo, jo, proč by to dělali. A z toho, co si řekneme, tam ten motiv dost dobře vyplyne, jo.
to důležitý poselství, co tam z toho je, z toho článku, že ten Skripal po tom, co skončil po tom propuštění 2013 někdy, skončil v té Anglii, tak on byl furt dost jako zpravodajsky aktivní, jo. Pomáhal údajně prostě různým tajným službám po Evropě, jakoby s jejich nějakou analýzou a odhalování prostě zřejmě ruských špionů, jo. To, čem tam psali, že on teda kromě toho, že byl v České republice v Praze, o tom psali minule a trochu to prošlo médiama, tak byl hodně aktivní v Belgii, Estonsku, Lotyšsku, Pobaltí. A vlastně pomáhal těm tajným službám a on to i dělal tím stylem, že on se nijak neskrýval, lítal normálně veřejnýma linkama, chodil na ty schůzky do centrál těch tajných služeb a připadal si asi jako nezastavitelný nebo něco. Jo, což je zvláštní, že by se takhle choval, jo, má to takový diskutabilní momenty. A zřejmě pomáhal právě s tím odhalováním těch ruských špionů. Třeba u nás s těma českýma službama byl v kontaktu, nebo takhle, mezi rokama 2010 a 2014 proběhlo několik vyhoštění ruských diplomatů, tak nějak na tajněčku, že se o tom ani nepsalo, kolik jich bylo, 10, mám to napsaný, no ne, asi víc. Nebo 10 jich bylo v tom roce 2012. A to byly takový různý, že to bylo tak jako nevinně, že nedostali prodloužený vízum a tak, takový jako by pěkně ve skrytu zpravodajská hra. A nejvíc jich odešlo právě v momentě, v ten čas, kdy ten Skripal dojížděl do Prahy, jo? Že to bylo v roce 2012, jich bylo prostě asi 10 na jedno. Jo? Takže se z toho dále co zdovodit. Ale nenapsali tam, je to tak, jo? Bylo to dobře napsané, tak aspoň trošku s nadhledem. No a právě v čem byl aktivní před tím útokem na něj, tak bylo ve Španělsku se dělal nějaký soudní proces, nebo se teďka děje, kde měla působit nějaká mafie, jak se jmenuje, tambovská mafie, což jsou lidi, bývalí kriminálníci a pracovníci KGB, důstojníci, kteří právě po konci Sovětského svazu začali takhle fungovat. Právě v době, kdy i v KGB postupoval nahoru Putin. A že měli ve Španělsku právě špinavý peníze a snad i v České republice a tak. A aktuálně v tom Španělsku se vede soudní proces s poslancem té jednotné Rusko, té strany, nějaký rezník, jo, který měl to nějak organizovat. A prostě takhle to žije. A dá se, a předpokládá se, nebo to je ta úvaha, že v tomhle tom, protože se to týká přesně těch skupin, a on byl ten důstojník v té službě GRU, která, a byl tam jako personalista, takže měl velmi dobrý přehled o tom, jak se verbují agenti a třeba bojí sítě a tak. Tak jim v tomhle to mohl pomáhat. A existuje právě varianta, zřejmě, kterou tam ale fakt je spekulativní, jo, takže myslíme si, co chceme, že mohla aktuálně probíhat nějaká akce zaměřená právě na zase ruský tajný služby, třeba v tom Pobaltí, a že mohla nějakým způsobem selhat, že se o tom Moskva mohlo dovědět a na základě toho oni mohli se vlastně pomstit přímo na tom Skripalovi, o kterém si mysleli, že už je třeba v klidu, nebo nechávali bejt a že tady přepekl pohár trpělivosti, tak ho prostě chtěli sejmout. A ještě tam je vlastně vysvětlující linka, že se objevily další fakta, proč byl zachráněný, protože údajně v 90. letech se do z východního Německa se dostal ten novičok k západním jako tajným službám. Nějaký vzorek, že ho byl nějakým vědcem vyvezen a oni na základě toho měli připravenou protilátku a zřejmě pak to stihli dostatečně včas odchytit, že ho teda tím zachránili, když se mluví, že má nějaký trvalý následky. Tak. Takže to je ono, jo. Takže moje tady převyprávění respektu, určitě si ten článek, buď si ho zaplaťte na netu, máte odkaz v popisku, anebo si kupte celý respekt, protože tam jsou zajímavé věci třeba o uprchlících v Německu, jaký tam jsou s nima problémy, ale napsaný pěkně taky jakoby zase s nadlidem, objektivně bych řekl, jo, bez nějakých šíleností, dramat a dezinformací a tak, jak se na Bakalovi novináře sluší. A tohle tam je takhle teda popsaný od Tvrdíchovi, tam dobře píšou, jo, reklamka. A nikdo mě neplatí, by the way. Ale zase vracím teda k tomu Skripalovi, jo? Že tady je vykonstruovaný prostě příběh, buď, jo, nebo minimálně ty média to musí nějak zpracovat, jo? Že to není, že to ten základ klidně ať je pravdivý, ale tohle už je nějaká stručná konstrukce bez tajných jakoby těch souvislostí a bez těch znalostí, co ten novinář stejně třeba nezjistí, nebo mu je někdo podstrčí záměrně, proto tak kolem toho ten respekt našlapuje, čas mají tyhle ty články takový spekulativní, lepší opatrnosti. Tak prostě je vystavený tenhle ten dost jakoby příběh, kde se ty linky všechny spojují. I s tím, jak to začalo, s těma vyjádřeníma. A
jako funguje to, jo, to vysvětlení. Tak teďka bych rád viděl všechny ty balonky a ty věci, co vypustilo Rusko ohledně této otravy, jak jsou rozpracovaný takhle do hloubky, jaký jsou jejich souvislosti. Jo, ať to někdo takhle vymyslí. Jo. Pokud by ta propaganda dosáhla stejný úrovni, nebo ty informace, tak to je podle mě srovnatelný, ale tady prostě k tomu se musí dát nějaký plusový body. Takže tak, jo. A podle mě minimálně tohle vysvětlení dobře jakoby torpéduje tu hlavní argumentaci, proč by Putin ho měl chtít vraždit, jo. Nebo Rusko, ruský tajný služby, nemusel přímo Putin, jo. Tak to, tak tady je ten důvod, jo, že to mohlo být, on byl furt aktivní, pomáhal těm západním službám a furt se zapojoval do nových a nových akcí. Takže mohlo to být zase, mohlo se zase jednat o další akci, kde bylo potřeba nějaký trest. A zároveň to bylo před těma volbama a dalo se to pak i zpracovat. A určitě nějak pak dál zpracoval propagandisticky, měli hned připravený prostě vyjádření a tady Zeman s ním prostě spolupracuje, jo, že podpořil tu její hlášku a že ho chtějí senátoři žalovat, což se vlastně nevydaří. A tak. Takže to by bylo ono. Pokud vás uráží, že tady jenom cituju něco, tak to se za to mluvám. Zase někdy jsem byl nasčen, že mluvím o něčem a ty lidi nevidí, o čem mluvím, že jsem to jako nerekapituloval, tak teď to máte. A nevím, no, co k tomu chcete napsat. Na začátku jsem psal, jo, jsem vyzýval ty provýchodní, aby dodali nějaký komentář, klidně nějaký rozpracování těch ruských verzí, to mě zajímalo, odkaz nějaký, pokud možno ne v ruštině, když se to dá přeložit Google. To bych si klidně počet. To mě zajímalo, jestli to někdo jako rozpracuje, pěkně to spojí do těch proudů, tak jak to má být, takovou mozaiku udělat. A jinak to je tak, jakoby, povšední téma. Takže pokud se vám to líbilo, hoďte like. A jak jsem říkal, tentokrát to fakt chci slíbit. Natočím to video pro Marka Chlípka, tady jsem ho ani zmiňoval, on tehdy popisoval tuhle kauzu, hodně jakoby to relativizovali ten tvůj názor, protože je to jediný možný, jo. Tady si o tom fakt můžeme maximálně něco myslet, ale pravdu asi nezjistíme, to i to moje není prostě nutně pravdivý. Tak ten zmiňoval to, že právě tam ta nutnost nebyla ho zabíjet, že ho mohli zabít už tehdy, a že spíš to mohla být nějaká spíš osobnější msta někoho z té tajné služby kruhu a tak. Takže tohle je něco mezi tím. To je ho, takže proč ne. A uvidíme se u dalšího videa. Už to tipám. Tak se mějte a čau.